Partnerem podcastu je Enteria. Hezký den, milí diváci. Díky, že sledujete tenhle ten podcast, nebo nás případně posloucháte. To ve chvíli, pokud si nás pouštíte na aplikaci Spotify. Já si sem do tohohle podcastu zvu moc rád lidi, řekl bych, s netradičním řemeslem, s netradičním povoláním. No a to si myslím, že dneska splníme vrchovatě, protože naším dnešním hostem je kouzelník David Kopecký. Ahoj. Ahoj. Ale nejenom kouzelník, ale taky moderátor. A dalo by se říct taky amatérský herec? Dalo by se to tak říct, asi ano. Nemám to vystudovaný, takže ano, jsem jakoby amatérský herec. Dobře, ale i to divadlo je na amatérské bázi? Ne, vůbec ne. To je profesionální soubor, kde hraju. To je východočeské divadlo Pardubice, tak je vyložený jako profesionální soubor, takže to je jako... takže doufám, že to teď nikdo neuvidí z Pardubic, ale ano. Začínal jsem v amatérském souboru, co je... ale... to ať klidně vidí, že jsem idiot. No tak dobře, no. Tak jo. Tak to jsem si naběh, promiň. Já jsem vůbec totiž, jak jsem se připravoval na toho kouzelníka, tak jsem jako nezabíhal do detailů toho herce. Jasně. Ale takže ty jsi teda součástí východočeského divadla v Pardubicích. Ano, no, ono, ten amatérský soubor vlastně měl nějakým způsobem snělo pravdu, protože já jsem začínal v divadelním studiu Like, který patří aha. pod východočeský divadlo, ano. který vede profesionální herec, ale ano, je to jakoby amatérský kroužek, jako dramaťák, který ale hraje jednou měsíčně pro žáky v divadle, normálně jako dětský představení. A má celý ansábl divadelních jako profesků a tak dále. Ale v rámci toho, kdy vlastně já jsem tam začínal, kolik mi mohlo být 10, něco takového, tak jsem se dostal i do toho velkého profesionálního souboru, kde aha. vyloženě hostuju v jednotlivých představeních, když tam potřebujou nějakého tanečníka nebo někoho mladého a tak dále. Proč zrovna tanečníka? Já jsem 12 let tancoval, takže já tam jako i aha. jsem jako v taneční kompanii, takže já si tam jako i, jako tancuju. Proč mě, Davide, je něco, co neumíš ještě? Spousta věcí. Sporně, no tak já to dám znova ten úvod. Takže kouzelník, moderátor, profesionální herec a... Tam se zase můžeme zastavit, jestli jsem profesionál, když to nemám vystudovaný. ale... To nevadí, ale děláš to ano, na profesionální úrovni. Dostáváš za to zaplaceno. Dostávám výborně, za to zaplaceno. Jsme doma. No tak... Výborně. Tak vidíš, no tak to možná budu mít ještě víc otázek, než jsem předpokládal, že jich budu mít, ale ty už jsi, prosím tě, co se týče toho kouzelnictví. Ano. Dneska profík. Je to věc, kterou se dá uživit? Určitě, úplně v pohodě. Jako ze začátku, jako každý koníček je to, že si prostě jako to spíš tak jako dotuješ a děláš pro zábavu, ale v určitý moment se to vlastně u mě zlomilo a úplně v klidu se tím jako dá uživit a je to plnohodnotná profese. Prosím tě, a tohle to teda funguje, jak tebe zastupuje nějaká agentura? Ne, já se zastupuju sám sebou, takže mám spolupráci s nějakýma agenturama, které jsou takový ty umělecký, že nabízejí na plesy, na různý dětský dny a tak dále, ale vyloženě jako člověk, když si napíše jako na moje stránky nebo něco takového, tak se dostane kontakt přímo ke mně a já s ním komunikuju a všechno si to dělám sám. Přece jenom toho není ještě tolik a hlavně nejsem žádná velká kapela, takže nepotřebuju ladit veškerý mikrofony a tak dále, takže si to zatím dokážu dělat sám. To znamená, že to tvoje vystoupení, když říkáš, že toho není tolik, tak co všechno k němu potřebuješ, když potom takhle někam přijedeš? Takhle, všechny věci já mám svoje, takže já když jako někam přijedu, tak vždycky říkám, potřebuju se připojit na elektriku, ideálně neperlivou vodu, abych se jako napil a pak jakýkoliv prostor, kde můžu vystoupit, od ložnice, obejváku, po velký sály a tak dále. Okay. Ostatní věci si přivezu sám sebou, takže to nepotřebuji. A to mě zajímá, co si přivezeš sebou? Když je to nějaká větší akce, není ozvučení, tak si beru ozvučení, ale především jako rekvizity. To znamená nějaký stolek kouzelnický, do kterého si naskládám ty jednotlivý kouzla, pak nějakou oponu mám, aby za sebou neměl nějaký třeba výlohu nebo něco takového. A to je vlastně tak nějak jako všechno, co si beru, plus nějaký kostým jako na sebe. Ono se to zdá, že toho je málo, ale je to plný kufr jako těch věcí, takže fakt super. Super, takže ty jsi takový ten klasický tradiční kouzelník, který jede ty věci jako
toho kufříku, jedno po druhý. To úplně ne, jo, jako mám nějaký svůj stolek, do kterého si to jako dávám, je to z důvodu toho, aby to, já nemám rád, když jsou kouzelníci, kteří přijdou a chtějí od tebe jako stůl, který je třeba takhle a vyskládají si tam jednotlivý rekvizity, tak to je jak nějaký prodejce, který prodává, jako kupte si tohleto, takže já mám rád, jako když si to můžu dát do toho nějakého svého speciálního jako stolku, který úplně nevypadá, doufám, jako v 90. nebo tak jako starší jako stolek, ale normálně jako si ho z toho beru a používám to jako regál vlastně na vystoupení a pak už si s tím jedu jako na jevišti. Výborně, no nevím, proč mě to tím kufříkem připomnělo Richarda Nedvěda. Ten dělá něco jinačího než já, ale jasně, dobře, taky, jako občas je, taky jsem občas jako doufám vtipnej, nebo občas se taky směju, ale Richard to má postavení dost jinak než já. Ano, ten to má, jako, ten má vlastně kazí trošičku pověst. To ne, není kažený, to je zase jiný druh jako magie. Ano, trapnomagie, ne, ano, myslím, trapnomagie, že on tomu říká, tak. Takže tam je to jako přiznaný. No, každopádně, prosím tě, když ještě o tomhle mluvíme, tak jaký typ kouzelnictví ty teda ve svých show děláš? Co tam používáš za triky? Já miluju humor a práci s divákem, takže já se do svých jako show pokouším jako vždycky zapojit diváka, ať už je to dětská show nebo pro dospělý show, tak vždycky si jako beru k sobě. To jako... bývá ale takový jako častý dost, ne? V těch kouzelnických show. Jako, že... Dost to bývá, ale je spoustu kouzelníků, který jako předvádí na jevišti různý jako nějaký jako šátky a tak dále a nechtějí si brát toho diváka. Já mám rád, když je to jako velmi jako interaktivní, takže hodně si pracuju s tím divákem, dělám si z něho srandu, on mi jako pomáhá. Já se to vlastně snažím dělat tak, že to jsou spíš ne stand-upy, ale taková zábavná show s kouzly. Jo, jako samozřejmě primárně tam jsou ty kouzla, když se budeme bavit i v dětský show, ale třeba pro dospělý mám rád, když se hodně jako smějou, když to vyloženě není o tom, jako vyber si kartu a je to tvoje karta, ale má to nějaký příběh, má to nějaký děj a je to i nějakým způsobem jako zábavnější, než jenom vyber si kartu, je to tvoje, je kouzlo. Jo? No tak vidíš, takže u toho Richarda Nedvěda jsem nebyl úplně mimo. Vlastně ne, ale to je úplně něco jako jinačího. Jo? Jako, snažím se, je to takový, každý kouzelník má svůj styl a já mám jako nějaký, já jsem se našel v tom, že si dost beru ty diváky k sobě, aby oni se jako zapojili a třeba mnohdy udělali ten trik oni, ne já, ale dost se jako bavím super s tím, ale zároveň jako tam zůstává furt to jako tradiční kouzelník, kdy vlastně ten hlavní produkt je to daný kouzlo, ale já se ho snažím prodat jinak, než vyloženě vyber si kartu, je to tvoje karta. To je super, to hrozně rád slyším, protože dělat to jinak tě činí jako originálním. A já jsem narážel spíš na to, že toho Richarda jsem neřekl náhodou, protože ten vlastně taky dělá jakoby stand-up. Takže, a ty říkáš, že je to stand-up plus nějaká jasně, show z kouzly. Vždycky většinou říkám jako zábavná show, jako stand-up. Úplně není od začátku do konce, že by se smáli, jsou jako věci, kdy prostě jsou fakt jako vážný, který se snažím zase udělat jako velmi jako ne mysteriózně, ale jako vážně, že opravdu to jako, abych to diváka dokázal jako přesvědčit, nebo mu opravdu navodil ten pocit, že to kouzlo se opravdu jako takhle stalo tak, jak jsem chtěl, jo, takže je to dost jako vyvážený, ale mám rád, když je to sranda, když je to uvolněný, když není to takový ten vážný jako kouzelník, oho, myslí si nějakou kartu, je to styl, ale pro mě to úplně ten styl není. Dobře, byl někdo, kdo tě v tomhletom inspiroval? Inspiroval, spíš to byla praxe. Jo, jako, takhle, když se budeme bavit jako o inspiraci, tak je spousta kouzelníků, který se mně líbí, jak to provádějí, ať už jako technicky, nebo vyloženě, jak jako se prezentují a tak dále. Mm-hmm. Ale pak tou praxí, když vystupuju od nějakých 8 let, nebo tam jsem začal, ale pak od těch 15 jako opravdu pravidelně, tak se naučíš a získáváš jako ty zkušenosti, což je prostě to nejlepší, co můžeš získat. I z moderátorství to víš, že ti něco jako vyhovuje, nějaký styl humoru, ptání a tak dále. Takže tou praxí jsem zjistil, že když zkusím tenhle for a zabere to, tak ty diváci se mnou jako vlastně líp jdou a nachází si to svoje provedení. Jo. Takže na začátku to vždycky tak nějak u každého bývá, že to je OK show, ale prostě není to ono, ale pak tou zkušeností získáš tu praxi a víš, že tohle ti funguje a tohle mi jako sedí. Takže já jsem zjistil, že prostě když je to hodně jako zábavná show, když s těma dětma opravdu blbnu, dělám tam ze sebe v uvozovkách nějaký
Kašpara nebo něco takového, tak mě to sedí víc a ty děti mě to jako víc věří, takže ta symbioza je jako dokonalejší, než kdybych si tam hrál na někoho jako mysteriózního a to by mi nikdo neuvěřil. Jo? Možná bych to dokázal zahrát, ale vím, že ty lidi by si řekli, no to bylo takový, vím, že když si mě jako někdo jako pozve nebo tak, tak oni vědějí, že asi to bude jako zábavnější, nebo že to čekají, už vědějí, jako co od toho očekávat. To ty si tady vlastně načnul a my jsme se o tom bavili před představením, že vystupuješ i pro děti, máš nějaký speciální číslo pro děti. Ano. To musí být asi těžší, než vystupovat pro dospělý, ne? No, to je otázka, jo. Tohle je vždycky to takový téma, kdy jako se spoustu kouzelníků rozpovídá, někdo řekne, ne, pro dospělýho to je mnohem jako těžší. Je to různý, jo. Někdy pro dětský, záleží, jestli ty umíš pracovat s dětským publikem, protože dětský publikum ti to jasně dá vědět. Když je to nebaví, tak se prostě to dítě zvedne z první řady a odejde ti. To ti dospělý neudělá, protože prostě dospělý už tak nějak jako ví, že to je slušnost, aspoň tak jako když tak zatleskáme a pak si řekneme, že to stálo jako za prd, jo. Jasně. Dětský publikum, to si musí získat. Naštěstí, jako musím zaťukat, že mně se to daří, že s těma dětma jako umím pracovat, takže pro mě je vlastně mnohdy jako lehčí pracovat s dětským publikem než s dospělým. A je to z důvodu toho, že ten dospělák ti vlastně ne hned jako na první dobrou řekne, jestli ho to baví nebo ne. Takže ty se můžeš snažit, můžeš mít pocit, že to byla naprosto skvělá show. Ty máš ten vnitřní pocit, ale pak jako vidíš, jak ty lidi po té show si říkají, no tak jako bylo to takový jako jo, nebylo to špatný, ale to. Ale pak jsou jako věci, když si ty dospělí dokážeš získat, je to mnohdy jako na začátku těžší, než si získat ty děti, tak ty dospělí ti to dají jako velmi znát, jakože tak to bylo super a fakt jako to. Takže je to taková rozdílná disciplína, řekl bych. Dětský publikum i dospělí. Musíš tam používat jiný kouzla, to je jasný, ale i jiný přístup té komunikace a toho, jak si ty diváky jako získat. Jasně, jasně. Já jsem jako jemně v šoku, protože jsem ještě nepoznal nikoho, kdo mluví rychleji než já. Já se tě omlouvám, já zpomalím. Ne. Jestli to dávajte mikrofony, tak mě to je jako vlastně tak jedno. Snad mi bude rozumět. Já zpomalím, dobrý. Ne, v pohodě, jako, to pak lidi napíšou, jestli vůbec jako ti rozuměli něco z toho rozhovoru. Ale já si myslím, že jo. Prosím tě, ještě mě nech zeptat. Co David Kopecký jako malý kluk, co tam samozřejmě kromě takových těch klasických touh, jako touh, to je hezký slovo, co takových těch klasických přání, jako být popelář nebo mít takovýhle netradiční povolání, byly tam opravdu jako ty fígle, triky, něco s tím kouzelnictvím už od malička? Úplně nebyly, já jsem od 5 let tancoval, takže ten tanec jako byl pro mě jako velmi stěžejní a k tomu jsem dostal v těch nějakých 8-9 malou kouzelnickou sadu, ale bylo to asi většina diváků jako taky dostala někdy k malou kouzelnickou sadu, taky možná jsem dostal. Taky si měl. A přesně to je tak, jako že si máš z toho radost, ale pak to jako odložíš, jo? A mě to vlastně zůstalo, že jsem tu kouzelnickou sadu jako rozpracovával a vyvíjel se to až dál, ale já jsem vlastně nechtěl být kouzelník. Mě to strašně bavilo, ale ten tanec tam byl furt jako víc a víc, ale v jeden ten moment, kdy jsem jako chtěl se zlepšovat v tom kouzlení, viděl jsem, že mě to vlastně začíná jako bavit, zjistil jsem, že ta interakce, to, že se na mě všichni koukají, mě vlastně jako strašně baví, jako vystupovat a tak dále, tak v jeden určitý moment já jsem se pak musel rozhodnout, jestli pokračovat v tanci, anebo se naplno začít věnovat tomu kouzlení. Pro mě to bylo strašně těžký si to jako připustit, vždycky jsem to kloubil, ale tím, že těch vystoupení bylo tolik, tak já jsem zase nemohl jezdit na soutěže a viděl jsem, že vlastně OK, tím kouzlením se asi dokážeš uživit víc než tím tancem. Jo, takže pro mě jako takový ty povolání, že bych chtěl být popelář, no asi jsem to měl, jo, ale tím, že jsem pak jako od malička vlastně tancoval a hned od malička jsem měl to kouzlení, tak jsem nikdy asi nepřemýšlel nad tím, jestli budu něčím takovým, ale pak to přišlo nějak tak samo a ono se to stalo. Jaký byl úplně tvůj první trik nebo jeden z těch prvních? Dostal jsem kouzelnickou sadu a podle mě jsem začínal nějaký takový to mizení mince, jo, takový to dáš si do ruky, zmizí to, pak možná nějaký karetní trik a pak v takových těch kouzelnických sadách bylo, jak ono se to jmenuje, no nevzpomenu si na jméno, ale bylo to ta kulička, která ti zmizí a pak se objeví zase v tom kalíšku, jo, takže tohle bylo takových, no taková ta tradiční kouzelnická sada, kterou jasně. Asi každý měl znát.
Prosím tě, s tím souvisí další otázka. Teďka už určitě děláš i komplikovanější, nebo určitě to jako... Asi by bylo špatně, kdyby to tak nebylo. Ty by si zůstal u mince pořád, ale... Ale mnohdy, jako mince třeba jako po 10. večer na firemním večírku. Je to nejlepší, já se tam snažím dělat jako fakt velkou show a oni, a neumíte to s tou mincí? A já si říkám, no tak opravdu, tak já ano, já vám to ukážu. A oni, wow, tyjo, tak to je hustý. A i když teda většina lidí vlastně jako ví, jak to funguje, tak stejně vlastně si řeklo, tak to bylo hustý, tak jak jste to udělal? To není možný, já jsem vám koukal na ruce. Ale dělám i něco lepšího, ano. Ok, 100% děláš něco lepšího, ale tak jako tohle musí fungovat dobře asi i na holky, že jo? Jako co se týče tyhle ty jo, tak jako určitě, jako... Tak ty jsi asi svoji přítelkyni nepustil ke slovu zatím za ten váš vztah, ale... Ne, pozor, jako ona je velmi ukecená, jo? Ne, no jo. To musí být utrpení u vás. Ne, ale není to utrpení, protože ona obzvlášť, jako když jede třeba se mnou na vystoupení občas, tak já mám rád, když po vystoupení, že jo, tak chrlíš to ze sebe, mluvíš a já mám potom rád, když mám třeba půl hodinku jako klid, aby mě jako nebylo v krku. Takže to je ten prostor, kdy ona začne a pak jede. Ale u nás doma my se nenudíme. Ano, je pravda, jakože hodně jako kecám. No, musíme jít divočina, no. Možná doporučuji nějaký jako budoucnu představení spolu třeba udělat, nebo tak. No, prosím tě, když se učíš nějaký nový trik, tak zajímá mě, jak dlouho to trvá třeba, než se to naučíš, než si to osvojíš. No, teď už je to jako lepší, jo. Tím, že vlastně mám nějakou tu zkušenost, mám nějakou tu zručnost a tak dále, tak už to pro mě není tak náročný jako dřív. Dřív, když jsem se začínal a učil se ty různý jako hmaty nebo jak to předvádět, tak to pro mě bylo těžký, protože jsem neměl žádný jako prsty vycvičený, ale zároveň jsem nevěděl, jak se třeba stoupnout nebo jak to jako podat a tak dále. Dneska, když mi to přijde, tak je to strašně individuální, záleží, co to je. Někdy to trvá 10 minut. Někdy to trvá hodinu, ale někdy to trvá třeba i měsíce, než to opravdu jako vypipláš tak, abys s tím mohl jít jako na jeviště a ukázat to v té podobě, jak chceš. Takže v dnešní době to je opravdu jako trik od triku a záleží, jak hodně složitý to je. Jo, a taky, jak ti to sedne, protože ne každým kouzelníkovi něco sedne, takže já něco objednám, super to bude a pak vlastně zjistím, ale to není pro mě. To je takový, jakože na tom videu nebo na tom, když jsem to viděl a kupoval jsem to, tak to vypadalo skvěle u toho kouzelníka, ale pak zjistí, že to vlastně tobě nesedí, tak je to takový hodně individuální teď. No. Dobře, prosím tě, říká se, že nebo je takový to rčení, že dobrý kouzelník svoje finty neprozrazuje. To platí. To platí, jo, takže když budu chtít znát nějakou konkrétní, tak samozřejmě mě neřekneš nic. Neřeknu, no. To je, ale já mám radost, to je jako nejrychlejší zatím otázka odpověď, jakou jsme tady měli. Tím pádem se můžu zeptat na to, a nevím, kdy tenhle podcast úplně vyjde, ale můžeš jako v nejbližší dohledné době říct, co tě teďka čeká, jaký vystoupení nebo show a tak. No tak teď máme květen, začátek května, takže teď se začínají rozjíždět takový ty dětský akce, hodně venkovní akce, veřejný, soukromý. Já teda mám spoustu jako soukromých akcí, takže tam se úplně jako divák jako nedostane, ale mám spoustu jako veřejných. Teď za 3 dny máme veřejný na Pardubickém zámku. To tak rychle venku nebude, ale pak... bylo to určitě super. Ale bylo to super, ale díky, že jsi přišel, bylo, rád jsem tě jako viděl. Já ani nevím, že jsem tam byl, ale... ale jo, bylo to super. Ne, ale pak jako v červnu jsou nějaký veřejný akce, takže je to tak jako většinou na Facebooku nebo na Instagramu o tom dávám vidět, kdy jsou jako veřejný akce, takže spousta dětských svadeb mě čeká a tak dále. Výborně. Hele, já ti přeju, ať ti to jede takhle i do budoucna, ať ti zůstane tato obrovská energie a nadšení pro to, co děláš, protože to je podle mě jako to nejdůležitější. Děkuju. Děkuju moc, že jsi přišel a odpovídal na moje otázky. A ještě jednou, ať se ti daří. Není za to. Děkuju moc za pozvání. Nemáš za co a pozdravuj přítelky, že jí držím palce. Budu. Děkuju ti. Vám moc děkujeme, že jste se dneska dívali a přejeme vám to samé, ať se vám daří a mějte se pěkně. Naschledanou. Partnerem podcastu je Enteria.